Tam se dívej. Týno! Ne! Ne! Čau, děcka. A já... To nejde zamčít. Čauko, vybičky. Dívejte. Ještě, že to vidí. Čau, děcka. Zdraví vás, tak ne, no. Takže čau, děcka, zdraví vás Mark a Natalie. Čau. A dneska máme vlog o bublinkových folích. Ano. Omlouváme se, že dlouho jsme netočili videa, že začal školní rok, tak máme spoustu povinností. Ano. Takže teď jsme si udělali čas, aby jsme vám natočili jedno video. A jak jste si všimli, tak mám opravdu velkou hordu bublinkové folie a ukážeme, co se s ní dá všechno dělat. Takže začneme teď. Jednička. Počkej, ono šlápal. Jak? No to ještě já pokládám. A poslouchej. Takže máme z toho luxusní spacáček. A když se otáčím, tak to dělá krásný zvuk. Tak, number 2. Jsem si světl! Pojď, Díželo, pojď se, ukáž se máš v sobě. Kam, vole? Já Já jsem jak rouka o toaletního papíru, kurva. No, malá muslimka. Já jsem praskat. Motýlek. Jsem kondom. Jsem kondom. Kondom. Dá se z toho udělat fantastická plínka. Jo, takže tak. Mareček udělal Mareček udělal Mámo, přebalí. No, tak to se to vůbec. Postavte si z toho domeček. A máme tady ještě pivo. Takže dneska máme tady pro vás ten beer challenge, který jsme Ano. slibovali. A zadání znělo tak, kdo z nás to vypije rychlejš na X, tak tomu druhému kupuje pivo. Počkej, já tak já tu nedám, ale na X. To Už to už to dělal? No. Já se bojím. Počkej, já to ochutnám, jo? Tak jo. Když tak je to Radler, Ano. staropramen. Takže 3, 2... Počkej! 3, 2, 1, go. O toho prázdno. Že se mě chce strašně. Dobrý, je to v klidu. Počkáme na Natálku. Už to teče po bradě, abyste viděli. Já se pobriju. Takže to je náš beer challenge, Natálka ještě tak běží zvracet a teďka ty bude moje chvilka. Omlouváme se, že nebylo dlouho video, ale my jsme tam byli hodně ve škole. Když jste ho slyšeli, to byste se hodně zasmáli. Takže protože jsme chodili do školy a navíc já mám teďka hodně tréninky, Natka taky. Takže jsme dlouho neměli čas, ale teďka, když jsme si už ten čas udělali, tak točíme. Když tak, co máme v plánu dál, tak to bude nějaký ta hra, jak jsme o tom nedávno říkali, ta s tou šlehačkou. No to se strašně těším, už to dlouho říkáme, ale zatím jsme to neudělali. Co je fantastický. Jo a prosím vás, děcka, máme tady takovou speciální akci, a to je, že Natálka totiž je na umělecké škole a je malířka. A jelikož potřebujeme peníze, tak ona nakreslila takovýhle krásný obraz. Takže kdyby jste ho někdo chtěl koupit, tak dávejte like, když to píšete do komentů. A můžete dát like jenom protože se líbí, on je fakt pěkný, je třeba strašně líbí, dívejte, to uvidíte.
Tak je to olejomalba. Drží to 200 let. Přesně tak. Natálka je autorka a bude tady dole podpis Marky Natalie. Se vším všudy. Mám tady dole svůj podpis. Bude tady dole Marky Natalie, ze vším všudy. Takže kdybyste to někdo chtěl, tak napište, když tak na Ask, Ještě za kolik? nebo na Ask. Spíš na nějaký Facebook, na naše facebookové stránky, Marky Natalie. A nebo napište do komentů. A na ceně, jako, myslím, že je to fakt pěkný. A takový, aspoň 1000 by to stát mohlo. Takže děcka, pište do komentů a loučí se s vámi Marky Natalie.